Ahoj, děti! Na straně označené v 1 se pustíme do čtvrtého cvičení. Víš, čtete zadání? Ano? Přečti a napiš do sloupce. Budeme psát nové písmeno v, takže si necháme od Agátky poradit. Tak jak se píše písmeno v? Začínáme nahoře, šikmo dolů, tam se odrazíme a šikmo nahoru. Takže písmeno V není zase tak těžké a vy budete postupně psát. Jedno písmeno V, vynecháte mezeru, druhé, pozor, vše začíná u druhé pomocné linky. Dále slabika V, motýl V přiletí na kytičku tvrdé i, tady je vlastně takové malé vlz s nožičkou, dále píšete V, motýl V, přiletí na kytičku E, dodržujete mezery, další slabikou je slabika V, nezapomenete na čárku, prší od zhora. dále je zde. Vo, takže tentokrát motýl v přiletí na O. A pozor, opět vy, tentokrát ale napsané s měkkým I. A poslední. Vů. Dlouhé U s kroužkem. Kroužek padá do umyvadla. Fajn, Agátka nám ukázala, co máte dělat a Teď je řada na vás. Prosím, přerušte video, napište a ještě se vraťte, porovnáme řešení. Tak, jsem rád, že jste nikam nespěchali, v klidu a v pohodě. Jste napsali nejdříve jedno V, mezera, další V, slabika VY, v, I, tvrdé, le. V, V, E, pozor, V, nad A máme čárku, zkontrolujte si, výborně. V, motýl V, kytička O, opět V, tentokrát s měkkým I, a ve slabice V máte kroužek nad U? No, jste skvělí. Je nutné si vždycky po sobě, co napíšete, přečíst, abychom tam neměli zbytečné chyby. No, a máme čtvrté cvičení hotové. Gratulace!